Miloš Knor. Hezký večer. Hezký večer. Přišla za mnou manželka nedávno a říkala, že má problémy s váhou. Já jsem jí koupil novou váhu a... že manželka říkala, že potřebuje novou váhu, protože bude cvičit, jo, a že se neustále potřebuje převažovat, protože ona začala dělat box. A je v tom docela dobrá, se nevím, čemu se smět. Nedělá to zrovna úplně na nějaké nízké úrovni. Během pár měsíců se stala přeborkyní našeho místního fitka v Českých Budějovicích ve střední váze. Teď se chystá přestoupit do těžký a... a já jsem říkal, tak tu váhu přines, že jo? Prosím tě, ukaž to, postav se na ní, že jo? Tak jak se na ní postavil, tak jsem hned viděl, že problém není ve váze, ale nad ní. Tedy nad váhou a... to jsem jako byl připravený i říct, že jo, jenže potom jsem si vzpomněl, jak ona je v tom boxu dobrá, čím na minulým tréninku levým hákem zlomila normálně trenérovi zub, jo, což toho chudáka profesionála tak překvapilo, že si odkryl podstavení a manželka, jak byla v ráži, tak mu ještě pravým direktem přerazila rypák. Takže se jak ty levačky, tak pravačky trošku obávám. Tak jsem jenom tak jako kejval a říkal jsem, ať si to teda ověří někde jinde, to se potom stalo, ona se nechala převážit na oficiální certifikované váze u kamaráda řezníka na Jatkách a tam normálně váže jenom krávy, jo. Takže si dovedete představit, jak bylo těžký tam vklínit mezi ně. A když přinesla z té decimálky takové potvrzení, že kolik skutečně váží, tak mi oznámila, že máme doma problém s nadváhou, že budeme držet dietu. Já jsem říkal, jako jak máme problém. A pak jsem si zase vzpomněl na tu pravačku a tak jsem řekl, že ta dieta je výborný nápad. Ona už měla rovnou připraveno, co budeme držet, že jo? A říkala, že budeme držet diety podle té Victoria Beckett, jo? To je nějaká tenistka, jo? Nebo co. Takhle, abych vám ji připodobnil, abyste si udělali obrázek. Jestli jste chodili do školy někdo z vás a měli jste třeba biologie hodiny a vozili vám na kolečkách tu kostru, no? Máte to, jo? Máte to, jo? Tak si představte si tu kostru, akorát celou potaženou v takovým silikonovým overalu, jako. A ona má fakt výborný ty diety, že jo? A výborný je, že vlastně můžete každý týden třeba držet úplně jinou tu dietu, jo? My jsme začali dietou mléčnou, to je vlastně spočívá v tom, že kdykoliv máte hlad, tak se napijete mléka. To se u nás ukázalo už druhý den jako dieta neudržitelná. A já ji udržel sotva do oběda. A manželka asi o hodinu míň, jo? Tak jsme rovnou přešli na dietu ovocně zeleninovou. Ovocně zeleninová dieta už je výborná v tom, že máte nejen to mlíko, ale opravdu máte pestrou škálu věcí. Ale ta nám zase přišla hrozně jako nehospodárná, jako neúsporná. Jo? Například, jo? Třeba snídaně, třetina banánu, svačina, plátek grapefruitu, oběd řetkvička v zelném listu, odpolední svačina, osvědčený plátek grapefruitu a k večeři polovina broskve. Jo? Pokud jste šli se mnou a tak zhruba jste tak jako anticipovali, dělali jste si možná poznámky, tak vám vyšlo to, co mě, že při dietě, respektive při hladovce ve dvou, vám každý den zbyde třetina banánu, 80% grapefruitu, prakticky celý svazeček řetkviček a kompletní hlávka zelí. Jo. Jediný, co vyjde, je ta broskev, jo, protože tu máte na půl. My jsme se už teda před tou dietou domluvili, že si to můžeme dochucovat. Tak ještě rád jsem si dochutil tu polovinu broskve kuřetem, sejrem a hranolkama. A teď aktuálně držíme dietu hrstkovou. Pětkrát denně jíte to, co se vám vejde do hrsti jedné ruky. Takhle, chce to cvik. A já už druhý den jsem udržel v té ruce prostě šišku lovečáku, kachnu, 15 knedlíků, hlávku bílého a červeného zelí a 3 piva. A manželka udrží o 2 piva víc. Nebojte se diety.